Když mi bylo 9 let, začala jsem pádlovat na své vlastní lodi. Vstáváme asi v 5 hodin ráno. Připravíme snídani a prostíráme na stůl. Bráška, sestra, maminka a já. Obyčejně mám ráda rýži s něčím, jako je kari nebo třeba škvarky. Tady obvykle vaříme. Toto je naše kuchyňské náčiní. A na tenhle rošt dáme pánev s olejem, zástěře a to je vše. Připravíme se a do školy vyplouváme ráno kolem 7. 8 jsme ve městě, kde necháváme loď a pokračujeme pěšky. Odpoledne o 2:30 nebo ve 3 končíme, takže nasedáme zpátky na loď a kolem 4 jsme zase doma. Něco si uvaříme a pak dělám domácí úkoly. Spát chodím obvykle v 10 večer, někdy i později. Land of great rivers and far stretching sea, flow like the mountains, the seas and the river, great, wide and deep, in our lives would we be. Onward, upward, may we ever go, day by day in strength and beauty grow, till at length each of us may show what Guyana's sons and daughters can be. Born in the land of Kaichu's shining splendor, land of the palm trees and cotton and fur, we will possess our virtues and graces. We are the glory of goodness we'd learn. Onward, upward, may we ever go, day by day in strength and beauty grow, till at length we each of us may show what Guyana's sons and daughters can.